Dobrý večer, přátelé. Dovolte, abych vás přivítal na další Hovor H ještě po 20 letech. A abychom byli věrni tradici, tak začneme i dnes dotazy, ať už písemnými nebo ústními potom. Já tady mám jeden písemný. Doktor Ivan Novák z Hradce Králový se ptá, jestli mám, už jsem to čet, máte ještě smysl pro humor? No, vážený pane doktore, to je tak. Smysl pro humor je něco jako hudební sluch. Ten člověk buď má, nebo nemá. Dá se vylepšovat i smysl pro humor, i hudební sluch. A že by se dal získat, anebo ztratit, to je vyloučeno. To je člověku dáno někdy příjemně, někdy dokonce nepříjemně, protože ten humor taky někdy může narazit, pořád ještě. Ale ten humor je dán jaksi. To není něco, co by se dalo ztratit. Ten, kdo ztratí smysl pro humor, tak ztratí smysl života vůbec. To se nedá. Buď ho mám, nebo ne. Nemohu než opakovat, že je to takhle. To je, s humorem je to zvláštní. Víte, to je vždycky, humor je nadsázka. To je vždycky nadsazeno něco, ten fakt je nadsazený. A nikdo z nás, kdo takzvaně dělá humor, tedy aktivně, kdo nemá jenom pasivní smysl pro humor, tak má svůj okruh diváků, za který nemůže. Ne za který nemůže, za ten okruh nemůže. Tak, ne, že by nemohl za ty diváky. Ale nikdo není, jak si bych řekl, pro všechny, každý není pro každého. A já jsem dokonce poznal významného člena Národního divadla v Praze, který neměl rád Charlie Chaplina, což je vzácný, protože ten byl srozumitelný od eskimáku až po docenty všem. Takže to jsem jako žasl, že prostě se našel někdo. Ale jenom je to jako důkaz, taky nemenuji samozřejmě, důkaz, že žádný humor není pro všechny a že si musíme, bych řekl, vybrat tolerance, to je to. Ono to je jako s jídlem. Mně něco chutná, něco nechutná. Já jsem třeba celý život nemám rád rajčata. A protože moje žena mě prohlásila za zbabělce, tak jsem 3 rajčata snědl. 3. Nechutnala mě, velice mě nechutnala, tak je i nadále nejím prostě. Ale to dovedu vysvětlit, ale v životě jsem neochutnal špenát a nemůžu ho vzít do pusy. To je něco, co prostě, já když vidím špenát, tak mám dojem, že už to jednou někdo je. A že to byla kráva. Takže o špenátu nemůžu říct, že mě nechutná, já ho nikdy neskusil a nemůžu. Takže to je i s humorem, že některý humor se nám nelíbí, některý líbí, ale musíme být tolerantní to. No, já myslím, to je ten písemný dotaz. A teď, jestli je v hledišti někdo, kdo by se zeptal. Tady. Tamhle ruka. Ah. Dobře, u tajných houslích jste psal, že se bojíte psů. Platí to ještě? Platí. Když se člověk bojí psů, tak se jich bojí celý život. Já mám dojem, že každý pes v mém okolí mě považuje za stravu. Aspoň tak vypadá, že... A já jsem, teď se vracím k tomu, co jsem říkal o humoru, že to je nadsázka. Já v těch Dobře utajených houslích píšu, že když jdu po Václaváku a na druhém chodníku jde Jezevčík, tak já mám pocit, že přejde, kousne mě do nohy a vrátí se tam. Já tam vyslovuju takovou teorii, že každý pes se rodí s 2 sklony. S nenávistí ke kočkám a s potřebou kousnout právě mne. To je psům, je to dáno prostě, čili psů se bojím nadále. Léčil jsem se s toho, já mám psi velice rád, pozor, aby bylo jasno, já mám velice rád a s každým se chci zpřátelit a mazlit, jenomže ta cesta k němu vede končinami hrůzy a děsu. Než se s ním zblížím, než mě ochutná, že jo, vyplivne, protože jsem nestravitelný. A já jsem měl psa 13 let, koli velikou, takovou krásnou, ale toho jsem se nebál. To nebyl pes, to byla víla. My se tomu říkají zakletej princ, to byl neuvěřitelně hodný pes, který vítal absolutně každýho, kdo k nám přišel. I neznámý člověk, ten by byl vítal i lupiče. Takže to byl hlídací pes, my jsme ho museli hlídat. A ten, on měl takovou zvláštní vlastnost, schopnost. On třeba, když jsem psal na stroji, tak pochopil, že se mnou není řeč. Tak ležel, koukal se takhle, nebo spal. Sotva jsem přestal psát a vstal od stroje, běžel do předsíně, přijel z barškodu a chtěl se o ní prát. A to měl taky rozjásaný, veselý očička. On měnil výraz, ten pes, to bylo neuvěřitelné. On se někdy smál, někdy byl dožraný, to, uražený. Měnil výraz, to herecký výkon od něj. A když se blížili hosté třeba na večeři k nám,
tak jsme ho přežrali, aby neloudil u stolu. Nechali jsme ho spát, aby byl vyspaný. A marně, přišli hosti, dojedli večeři a už byl u stolu a nasadil výraz hladového psa ze stepy, který týden nežral. A už loutil a prosil a známí říkali, proč ho nenakrmíte? A on byl přežraný, ale dovedl měnit výrazy. No, já myslím, že se jich už bát nepřestanu, to už mi vydrží tohle, ale mám je rád v podstatě. No. Co? Já jsem Hera znal. No. On byl dokonce ve Střelicích na námluvách. Ano, náš Hero. Ano, no. Když ve Střelicích, on je ze Střelice, u Brna. No. Pardon, Brno je u Střelic. Ne, ale chtěl jsem se zeptat s tím humorem. No, no, jak to bylo začatý? Někdy humor není vhodný, nebo dokonce někde vadí. To je pravda, nebo někomu. No, to bylo. To bylo. Nebo ještě to je? Ne, já nevím. No, tak nevymřeli ještě všichni, že jo? Ale... Já vím, co myslí, že jsou situace, do kterých se prostě humorem jít nedá, že jo? Že musí člověk jaksi zachovat vážnost a tak. Ale jestliže tam humor nepatří, tak tam pronikne třeba. A já bych řekl, pozdravme i tam humor nebo smích. Já řeknu takový konkrétní příklad, dva. Když mi bylo 16 let, tak mě zemřel 19-letý bratranec, tedy smutná událost, jo, v podstatě velmi smutná. Rok po maturitě a zemřel. A v nemocničním pokoji u jeho úmrtního lůžka se scházela rodina celá. Mě tam nevzali, mě bylo 16 let, tak jim to připadalo takový, jako že sem to ještě pro mě nehodí. A moje matka tam seděla, tety a tak. A vešel dědeček, náš společný dědeček. A smekl ve dveřích klobouk, že ho odložil ho a šel se mu k té posteli jako poklonit. A v té chvíli moje matka musela utéct, protože neudržela smích. V takovýhle vážné situaci, on totiž dědeček si ten klobouk odložil na hlavu plačící tety. Tam seděla teta celá zlomená, tak až pláčí. A on viděl nějaký předmět, tak se odložil tou nalou. A moje matka mi říká, já musela utéct. Já jsem říkal, no kdybych tam byl, tak uteču, tak je to samozřejmě. Nebo pohřeb, nějaký muž zemřel a tam ta vdova v té obřadní síni krematoria přijímala kondolence. Že? Přišla řada lidí a podal, někdo jí podal ruku mlčky, někdo řekl nějakou větu, někdo jí objal a tak různé v té projevy kondolenční. A taky se rozesmála, protože přišli dva přátelé toho zesnulého manžela, současně kníze dvou stran, uklonili si se jí, podali si ruce navzájem a odešli. Tak ona prý byla ráda, že má v ruce kapesník a že může předstírat, že to je pláč, ale byl to smích. Čili samozřejmě, že se v takové situaci žertovat nemá a nedá, ale smích je tak potměšilý skřítek, který pronikne všecko. Já jsem tady mluvil minule o komických dvojicích, které mám rád, nebo o komicích vůbec. A jmenoval jsem Laurela Hardyho. To je zajímavé, že řada těch dvojic se stala tak populární, že už stačí jenom počáteční písmena. Třeba S a H, to víme, že je Spejbla Urvínek, jo? I když já si nikdy nezvyknu na tvar Spejbl, já vždycky říkám Špejbl. Mně to připadá blbý, jako to takový, jako kdybych říkal Spína, jsem spinavý. Špejbl. A my jsme hráli v jeho divadelku s Milošem Kopeckým Tvrďák a Miloš Kopecký na jevišti mi najednou povídá, to je známý divadlo, tady to je známý. Tady vystupuje ta známá dvojice Spejbl a Horníček. Takže to už stačí potom ty písmena, V plus V jsem říkal, že S plus Eš, suchý šlitr a jiní, že jo. A je jedna dvojice, ke které, jak si mám takovou prosbu, aby nikdy nepoužívala svých počátečních písmen, protože by to bylo blbý, kdyby na plakátech bylo dvojice SS. To by znělo podivně a přesto to tak je. A je to Ladislav Smoljak a Zdeněk Síra.
oni čekali, až to dole, již to je krásná příležitost, já jsem čekal. Křípitku, jo. Proto byl tak dlouhý potlesk. Ano. Tak, ahoj, hoši. Ahoj. Chce jsi mi pít? Jo. Ty, co stojí? To je skutečný víno, to není rekvizita. Mm. Když to je neuvěřitelně. Ona na první doušek člověk nepozná, no. Tak si dej druhej, no. Když si tak o to říkáš. Já začnu velice originálně otázkou, kterou vám ještě nikdo nikdy nepoložil. Třeba, jak dlouho už děláte divadlo? Myslíte, za peníze nebo i zadarmo se do toho počítá? No tak já počítám obojí, protože já jsem teď právě u divadla 50 let a připočtuli divadlo zadarmo, tedy ochotnické, tak 55. Takže začněte, jak jste začali? Zadarmo nebo za peníze? Zadarmo. No, my jsme se se Zdeňkem seznámili na Vysoké škole pedagogické. Já už jsem tam studoval, Zdeněk je mladší, takže přišel pozdějiš. A já jsem tam vedl dramatický kroužek, byl jsem tam režisérem toho kroužku. A Zdeněk přišel do prvního ročníku a hned se přihlásil do dramatického kroužku. Hrnul se na jeviště. Hned se tam přihlásil. Ovšem, nebylo tak jednoduchý, musel složit přijímací zkoušku. A to vy jste tam seděl jako komise? Já jsem tam byl předsedou komise. Předsedou komise. A ta zkouška spočívala v čem? No, ta zkouška spočívá, to bývá, že jo, u hereckých zkoušek z jedné etídy. Etída. A z jedné recitace. A ona recitovala? Já jsem měl připravenou báseň Jana Nerudy, Balada rajská. Ano, Šla Marie, šla do ráje. Že jo, vidíte, aspoň začátek umím. No jo. A etída byla, že jsem jako měl sedět na lavičce, číst noviny a etída, najednou se na ulici něco stalo a já jsem se měl koupnout. To se mi povedlo. To výborně. No, to děláte tak skvěle, že jsem se lekl, že se tam něco stalo. Skutečně, já jsem měl vytřeštěný oči. Děkuji vám. Tenkrát to nedělal tak skvěle, to se naučil teď. To se naučil. Pro dnešek, jenom. No, čili on tam vstoupil do toho kroužku, stal se členem po této zkoušce, jo? No, díky vám. Ano, no, on recitoval, myslím, etída nebyla dobrá, ale recitace dopadla skvěle. A víš, co jsi mi tenkrát řekl? Já si pamatuju, že on říkal, tak my tě vemem, ale prosím tě, udělej něco se svým hlasem. Máš ho strašně zastřený. Já teda vím, že mám zastřený hlas, ale že mi to říká zrovna on. Vidíte, máme stejný osud, já jsem u divadla taky měl zastřený, a mám pořád zastřený hlas. A musel jsem dokonce chodit na hodiny zpěvu. Ne, abych se naučil zpívat, to ne, ale abych si hlas posadil sem někam. Oni mi ukazovali, já nevím, člověče, oni ukazovali někam sem, ale. A já prvě mám někde hloubš. Nechci říct, kde. Prostě hlouběji, než vím. Ano. No, čili vy jste začali dělat divadlo jakého druhu? To ještě nebyly cimrmanovské. Ne, to ještě zdaleka nebyl cimrman. My jsme dělali divadlo tak, jak ochotníci vždycky divadlo dělají. To znamená, že si najdou nějakého uznávaného, vydaného autora a nacvičejí to. Vzpomínám si, že když přišel Zdeněk, tak jsme zrovna studovali hru Garcia Lorky, Záletná Ševcová. A on hrál Ševcová? Ne. No ne, já jsem zvyklý tenkrát, u vás, že ženské roli hrajou muži. Tenkrát ještě jsme tam měli děvčata. Jo. Takže Zdeněk hrál druhého mladíka, myslím. Ano. To druhý mladík. Malá role, v podstatě jenom jeden výstup, v podstatě jedna věta. Ale přesto jsme se na zkoušce zasekli, protože tam byl ještě první mladík, to hrál Béda Kaněra, kamarád, a oni teda byli oba takový smíškové a teď měli prostě tuto scénu. První mladík seděl tam, co sedíte vy, a Zdeněk jako druhý mladík měl udělat jenom jednu větu a udělat tuto hereckou akci, takhle, jak si přišel jako k tomu prvnímu mladíkovi, takhle se opřel o stůl, řekl mu, jsem tak silný, že bych uchopil býka za rohy, svalil ho do písku a žvíkali ho maso těmato svýma zubama. To je těžká věta. Přes tu větu se nikdy nedostali. Nechali jsme to, až jak to dopadne na premiér. Já bych se rozesmál, já se přiznám. Nevím, proč mi to bylo k smíchu.
No jo, tak to, na jevišti jsou jiný zákony, tam člověka rozesměje něco, co by v civilu vůbec nerozesmál. Takže vy jste hráli, jak se to bylo, Ševcová jaká? Záletná. Záletná Ševcová, první malí. Já jsem, když jsem Jášek divadlu, tak jsem měl všecko v sobě připraveno na Hamleta. Jo? Jsem si říkal, vím všecko o Hamletu, vím všecko, a mě bylo 21 let. A dostal jsem prvního rekruta v Mariše. Aspoň prvního. No a prvního, a vy jste dělal druhýho. No, dělal druhý. Tak já jsem... A já dělal prvního rekruta a ten má v celý Mariše jedinou větu, když se chce Francek rozloučit s Marišem a starý Líza zamkne vrata, jo. Tak první rekrut zařve, Francku, vyraz dveří. Tak já jsem zařval takovou silou, že lidi v hledišti si říkali, kdo je ten kluk, proč nehraje Hamleta. Tak to je krásný začátek, druhého mládence a já prvního rekruta. No, tak každý jsme nějak začali. No, já jsem prošel za těch 50 let divadlem od činohry přes operetu, operu, až k baletu. Dělal jsem vše a vším jsem byl rád, jak říkal můj spolužák Jan. A, takže já jsem to zažil moc, ale byly taky role, seděla vám tahle role toho mládence? Vůbec ne, ne. Ne? Já byl ještě hubenější než teď to ne. A věděl jsem, že nikdo neuvěří, že bych toho bejka položil do písku jo. A žvíkal jeho maso těmahle zubama. Svýma zubama. Jo. No jo, to jsou takový role, který člověku prostě nesedějí a hrát je musí. Potkáváte vy takový role, nebo máte role, který vám třeba nesedí? Teď už ne. Že my si to sami píšeme. No to. Takže si to napíšeme, že jo. A to nejlepší si vybereme. Ani se nehádáme, protože jo. Můžeme alternovat, takže si vybereme jednu roli. Aha, jednu roli a pak se v ní střídáme. Tak to je výborný. Ale v některých hrách hrajete oba taky, že jo? To jsou takový ty starší hry, kde nás bylo ještě málo a neměli jsme alternace. Tak jo. No jo, no já jsem taky prošel rolema, který takzvaně mě neseděli. Já tady říkám, čím jsem na divadle prošel a teď bych vám nabít takový kousek mého vyprávění o účinkování v operetě. Jo. To byla Fraskita. Potom jsem jednou byl obsazen do operety. A to jsem protestoval ostře. To byla Fraskita od Lehára. A já jsem se tomu bránil strašně. A tam jsem dělal lumpárny na jevišti, abych se toho zbavil. To víte, každá subreta operetní si potrpí na to, když hraje v operetě, kde má titulní roli. To byla v Plzni kolegyně, která vždycky, když hrála operetu, která se třeba jmenovala Podzimní manévry, tak nosila ty noty také pod paží nebo v tašce. A když hrála Fraskitu, tak je nosila takhle, protože ona byla ta Fraskita. Víte, s tím nápisem nahoru Fraskita. Takže lidi potkali, říkali, kdo pak to hraje? Já. Ale Podzimní manévry to ne. Takže ona nosila s obrovskou ticho a kor na jeviši, když hrála titulní roli, tak a já hrál. Fraskita, to je taková španělská cikánka, já jsem hrál cikána, Sebastiana. A tam ona má v druhém jednání, já jí doprovázal na kytaru, krásná hra. A v druhém jednání má velikou árii o cigaretě, kdy přirovnává cigaretu k lásce nebo lásku k cigaretě, já už nevím co k čemu, prostě přirovnávala i tedy hudebně. A já seděl opodál na schodech a hrál jsem na kytaru. A ona mi při zkouškách říkala, pane kolego, já potom jednu tu sloku tančím, to je takzvaný nachtanc, že jo? A ta cigareta by mě vadila, tak prosím vás, po této sloce přiskočte a tu cigaretu mě vemte. Vycvičili mě jak opici a přišla premiéra a ona vždycky do premiéry to naznačovala, protože neuměla dobře kouřit, tak měla vždycky jenom stočený papírek nebo tušku v ruce a zpívala to. A já vždycky přiskočil, vzal jsem tu tušku a odešel jsem. Přišla premiéra a ona přišla bez předchozího varování s takhle dlouhou špičkou a v tom cigaretu. A já hrál na kytaru, že jo, premiéra, tedy na kytaru taky nehraju, to byly namydlený provázky a za scénou živej kytarista. Hraju, zamyslel jsem se, jak mám ve zvyku, a prošvih jsem ten moment. A teď ona už měla ten okamžik, který podávala tu cigaretu a já tam seděl a hrál jsem. Do dneška slyším, jak přes rameno na mě dělá. Tak jsem se vyřítil k ní. A teď jsem si v poslední chvíli jsem si u ní řekl, moment, mám narežírováno vzít cigaretu. Tak jsem jí z té špičky vytáhl cigaretu. A odešel jsem na svý místo. Takže ona zase s tou špičkou na mě přes rameno dělá.
Tak jsem se vrátil. Což už byl krásný, už se to začínalo pomalu stávat veselohrou. To jsem měl dotáhnout a mohla to být výborná veselohra z toho. No a příště mi přišla do šatny vysvětlit, že samozřejmě mám brát i špičku s cigaretou. Já si říkám, milosti a paní, já jsem začátečník, já nejsem taková léta u divadla, jako já to nemůžu vědět, promiňte mi, nemám konzervatoř, jo. A tak jsem příště to tedy vyhotovil přesně, jak to chtěla, vyřítil jsem se, vzal jsem i špičku s cigaretou, dojdu na svý místo, koukám, mám jenom špičku a cigareta pryč. A teď ona měla asi 3metrovou vlečku a já jsem to vzal nejkratší cestou přes tu vlečku. A ta cigareta mě spadla do té vlečky. A to se odehrávalo v baru na Francouzské riviéře, kde seděli páni ve fracích, gentlemani, prostě hogo, fogo, operetní sbor, jo, v takových těch vyleštěných glotových fracích. A najednou, jak si všimli, že já ztratil tu cigaretu, tak se vyřítili jak jeden muž a hub do té vlečky hledali. A já jsem si říkal, vida, gentlemani pracují na plný pecky. Vůbec ne. To bylo za války a jim šlo o tu cigaretu. Dovolte, abych využil toho, že tady mám píšící dvojici, tedy spoluautory, a abych se vás zeptal, posledně jsem tu otázku kladl bratru Mrštíku, ale ty jsem tím trošku uvedl do rozpaku, oni se nechtěli přiznat, kdo je víc vinen. Ale chci se zeptat vás, když už jste tady jako živí klasikové, jak to děláte, že píšete ve dvojici, jak to v praxi vypadá? No, my píšeme na stroji. Tak, na jednom oba? Ne. No, na dvou strojích jsme to zkusili psát současně, ale není to ono. Takže píšeme teď na jednom stroji, takže většinou jsme u Zdeňka a jeden vždycky sedí u toho stroje a druhý přechází a předtím tedy, než sedeme k tomu stroji, tak si povídáme dlouho si povídáme. To je několik dní a týdnů a to jsou nejhorší. Vím, že člověk má pocit, že nic jako není za ním, jo? A musí se to ale nechat uzrát, takže když uzrajeme, tak tam namotáme ten papír a pak nastane ta... Hlavně si taky, když se píše takhle ve dvojici, myslím, tak se nesmí ty lidi před sebou stydět. Ano. Říkat hlouposti, protože z hloupýho nápadu se často narodí dobrý nápad. Na to je Láďa dobrý. Obracet ty vaše nápady, jo? Tak? Ne. Obracet, to myslel obracet. Ne, je to svatá pravda, že prostě kdyby nebyla řečena hloupost, tak by se nezrodil třeba dobrý vtip. To je pravda. A právě spoluautoři, já jsem s nikým moc nedělal, ale nesmí se, jak jste řekl správně, stydět před sebou a říkat třeba voloviny, to je jedno. A že jich je, teda. A že jich Páně, tady bych začal mluvit, to byste koukal. No tak my takhle píšeme. No a ještě bych se zeptal, když píšete ve dvojici, píšete s průklepem, máte kopii? Ano. Jo, jednu. Já nikdy. Jednu. Mně se ekluje ten černý papír. Ten. No a my se pak rozejdeme domů, a aby každý měl jeden. A taky hlavně, že obvykle jeden z nás ten jeden výtisk ztratí, tak aby byl ten druhý. Aspoň jeden byl. No, přitom, co vás to zajímá do takových podrobností, tak při tom psaní my jsme si zakázali vědět, kterou roli tam my dva budeme hrát. Aha. Protože to bychom té postavě nadržovali a dávali samé smeče a ty ostatní by byly chudobky. Čili my do poslední chvíle, než to dopíšeme, tak nevíme, co tam budeme hrát. Co se budete hrát. Aha. Teprve pak si to vybereme. A rozhodnete si, kdo to bude hrát, nebo jestli alternovat, střídat. A pak je ještě kritická chvíle oběda. Jo. Totiž já jdu dolů škrabat brambory a hrozí nebezpečí, že on si nahoře lehne a usne. Čili já to dělám tak, že nechám otevřený dveře, jdu dolů škrabat brambory a řeknu mu, zkus napsat tohle sám, uvidíme, co potom. No a poslouchám, jestli klape. Jednou se stalo, že on usnul opravdu a já tam přišel a říkám, Láďo, ty spíš? On se vymrštil a říkal, nespím, píšeme film nebo divadlo. Od teďka já škrabu ty brambory tiše a jakmile přestane klapot, tak říkám,
nějaký potíže. A já teda se klapu na tom stroji, ale je pravda, že ten zvuk toho psacího stroje mě tak nezní mi tak lahodně, jako čekám zase, až ze zdola se ty rambory dovaří a ozve se cinkot příboru a talířů, tak ano. To okamžitě přestává. Tohle znát. Já mám reflexy jako pes, mě stačí vidět ubrus a dostanu hlad. Příbor a už se ženu ke stolu. Ale já pochybuju, že z téhle pracovní tématiky ještě něco vytlučeme. No, podívejme se radši na vás za mladá. To bychom se museli dívat daleko, ale podívejme se. Jo. To mě přivádí k tomu, já jsem tady minule vyprávěl, co jsme vyváděli na jevišti při Synu lovci medvědů od Karla Máje. A já bych toho mohl vyprávět, o Synu lovci medvědů by se dal udělat seriál celoroční. To by mohly být další sňatky z rozumu. Ale protože tam se toho navyvádělo strašně moc. Ale tento vzkaz z Brna mi připomněl jedno jméno mého výborného přítele a já se teď zmíním ještě o jedné historce z toho představení. Tam je souboj. Vzpomenete si, kdo to čet? A jak vidím všichni, samý inteligent kolem mě. Tak tam je takový souboj, kdy Shatterhanda přivážou za ruku ke stromu a jedno Indiana za ruku ke stromu, takže mají jenom jednu ruku volnou na sebe. A Shatterhand, protože je gentleman, že jo, Němec, Karel Máj, to napsal jako obrovskou oslavu německého gentlemanství, tak se dá přivázat za pravou ruku, aby měl jenom levou volnou. A ten Indian má tomahawk nebo něco takového, už nevím, co má, a Shatterhand odhodí nůž a jde na něj pouhou pěstí, protože už jméno Shatterhand, víte, co to znamená. Kdo to neví, ať se neptá, to nevím. Ale je to něco s rukou. Prostě gipsová ruka, Shatterhand. Přiváže se tedy to a jdou proti sobě a ten Shatterhand toho Indiana vomráčí. Dřív, než ho může rozseknout, tak ono vomráčí. Indian vomráčený, že ho přijde k sobě potom a teď vyděšený, protože běloch, to je urážka strašná, tak mu říká, potupa, jsem potupen před zraky svého kmene, dovol mi, abych zaspíval své pohřební písně a musím zemřít. A Shatterhand mu to říká, žádná potupa, já jsem Shatterhand. A ten se zaraduje, že jo. Říká, tak fajn, tak to není potupa, protože od takového hrdiny dostat přes hubu je naopak. To je naopak tedy lahůdka úplná. A tím to je všecko vyřešený a nastane tam takový to, takový oslavy a tak, a i vypíjenda nějaká, myslím, že tam byla tedy a tak. A tohle to hráli na jevišti Shatterhanda, tedy jak už jsem říkal, minule hrál William Pfeiffer, a to Indiana hrál právě kolega Štěpán Zemánek z Brna, ze Státního divadla. A to už hráli asi po 15. a ten vomráčený Indian přichází k sobě a říká zase tu normální větu, dovol mi zaspívat pohřební písně a musím zemřít. A najednou ten Pfeiffer ďábel, Old Shatterhand mu řekl, no prosím, zaspívej své pohřební. Teď jsem si tedy pochutnal na nádherným výjevu, kdy Štěpán Zemánek nejenže nestratil nervy a pohřební písně zaspíval, ale tančil. To jsem poprvé viděl. No byl sám na jevišti, my jsme odešli se převlíkat a vrátit čistý kostýmy a suchý hlavně a tak. A to byl veliký výkon Štěpána Zemánka. Jsem poprvé viděl a slyšel indiánský pohřební písně. Překrásný. Přiznejme si, že herectví má v sobě určitá kouzla, určité krásné chvíle, ale taky hrůzy. Já považuji za největší hrůzu hereckou, když někde jsem a najednou si uvědomím, pro Boha nemám hrát. No. Ano, ano. Prostě prošvihnutý představení. Že jo? Stalo se vám to někdy tohleto? Mně jo. Pamatuješ? To se nedá zapomenout. Sobota, krásná taková červnová sobota. Já jsem odjel mamince do Kopidlna, tenkrát ještě měli louku. A já jsem sekal jetel. Kosou? Kosou. To umíte? No jo, já to dělám dokonce rád. A to trénuju na roli smrtky. Ano, vy jste rád, já jsem to dělal. A tak máte ještě obě nohy, to je Já kosím a Skřivan zpívá, já si říkám, stejně je to nádhera, ten svět, a ty bys, blbče, byl někde na zájezdu a tak. A v noci
Po půlnoci manželka mě probudí, spali jsme v přízemí a říká: Zdeno, někdo nám svítí do oken. A skutečně tam bylo auto, který nám šajnilo do oken. Já jsem otevřel okno a říkám: chcete něco? A on to byl kamarád z divadla Honza Kašpar, který si svítil dálkovkama na číslo popisné. A říkal: Zděndo, prosím tě, víš o tom, že jsi dneska měl hrát dvě představení v České Lípě? Já jsem říkal: pro Krista pána. A pak jsem si uvědomil, proč mi to říká. Já jsem si říkal: hele, a proč jsem kvůli tomu jede, když já teď akorát nebudu do rána spát. To je jediný účinek, který to bude mít. A on říkal: no ne, já jdu, protože jestli víš, že zítra ještě máš dvoják v Duchcově. Co jsem taky nevěděl. No ale to představení se naštěstí v té Lípě odehrálo. No to můžu zase vyprávět já. Jo. Tam jsem byl já, my nehrajeme stejnou roli. Ano. Tam náhodou... No, Cimrman v říši hudby. Cimrman v říši hudby, je to opera. Já tam hraju inženýra, českého inženýra Vaňka, on tam hraje anglického plukovníka Kolonela. No a teď jsme, že jo, odpoledne a byli jsme před problémem, že není Zdeněk, nepřijel. Herec žádný nebyl k mání, tak který by to uměl. Takže naštěstí v té opeře je taky postava dirigenta a to s námi byl hudební skladatel Jan Klusák, který tu operu složil a dirigoval a během té opery tam se střídá orchestra, klavír, recitativy, tak i hraje na klavír, když nehraje orchestr z pásku. No a ten se tedy uvolil, že toho Kolonela zahraje, takže si v oblík ty šortky, vzal si přilbu tropickou. No a teď v tom dirigoval, že jo, občas šel ke klavíru, občas šel na jeviště a zpíval. Ale on tu muziku znal, že jo, perfektně, že to složil a dirigoval, ale neznal text, takže byl problém, co bude zpívat a to jsme vyřešili geniálně. Právě ten Honza Kašpar, který tam dělal technika, zvukaře, tak se nějak vystřídali prostě s jiným technikem, který udělal dvě věci i za něj. A on si se svlíkl do trenýrek. Oblíkl. Červených trenýrek. Do trenýrek. Možná si v oblík trenýrek. Nevím, co předcházelo těm trenýrkám, ale prostě na jeviště přišel v trenýrkách polonahý, nalíčený jako domorodý. Chlapec domorodý. Int. A takhle jako držel ten text a chodil vedle toho Kolonela a jako nosil mu ten text a on, Kolonel, se díval na text a zpíval. To bylo přímo, jako by to napsal sám Cimrman. Tedy. Takže takhle nám svěrák prošvih představit. Já to znám. Dávejte pozor, to znám. To jsou strašný pocity, třeba sedíte v biografu a už běží žurnál, začne film a najednou se vám ozve takový někde zaluben něco, že jo, nebo se ozve a řekne vám: nepřehlíd se, seš si jistý, že nehraješ a už z toho filmu nevíte nic. Nic, konec, je lepší odejít a tak. Já jsem zmeškal představení v Národním divadle, kde jsem zaskakoval za Karla Hegera z Byška Dulského v Morálce paní Dulský, když byl nemocný. Pak se uzdravil, ale protože slušnost divadelní velí, aby ten zaskakující si to ještě někdy občas zahrál, tak mě to Karel Heger, zvláště když jsem třeba byl na zájezdě, tak mě to jaksi dali zahrát, toho Zbyška Dulskýho. Ale musel jsem vždycky dostat takový lejstro, podepsat, že to hraju. To obcházel takový kustod nebo pedel, a kustod spíš řekněme. A ten dával podepsat, kdo ten večer hraje, buď Heger nebo já, nebo jiný alternace. A jednou mě to nedal, čili vina nebyla na mé straně a já jsem seděl u Vericha v zahradě, pili jsme pivo, krásný letní večer takovej, a už jsem tehdy plánoval přechod k němu. A najednou otevře v okno paní Verichová a v okne mi říká: pane Horníčku, hrajete? A já naložený dobře říkám: ne, nehraju, já myslím, že se mě ptá. A ona říká: no ne, hrajete ve Stavovském divadle? A já říkám: ne, dneska mám volno. A ona říká: ale oni teď volají, že je z Morálka paní Dulský, oni mě přes domov telefonicky vypátrali, kde jsem. Tak teď jsme vylítli, Verich skočil do auta a fantastickou rychlostí mě vezl. Dodnes vzpomínám, jak bylo 7 hodin, v 7 se začínalo tehdy v Tylově divadle, tedy ve Stavovském, nebo jak se to říká, a bylo 7 hodin a na orloji bylo, procházeli ty... A poštolstvo chodilo
A tam stály ty Divišové, ty, co se přihlížející. A já vzpomínám, jak Verich projížděl tím davem, rozehnal, i ty apoštolové se lekli. A řval tím okýnkem, z cesty jedeme dělat umění. A tehdy se stalo, že ve Stavovském divadle odložili začátek na 7:30, což se málo kdy stane, a lidi venku stáli, kouřili, když já přijel, tedy s hrozným opožděním, nalíčili mě, oblíkli, hodili na jeviště. A to je zákon, neúprosný zákon schválnosti, že kdo přijde pozdě, tak první věta v tom hledišti ho prozradí. Já jsem nastoupil na jeviště tak jako 10krát předtím, s naprosto jaksi nevinnou scénou, kdy přichází Zbyšek Důlský z Flámu. To byla scéna, která se mi těžko hrála. Přicházím a proti mě jde sestra, tedy Jiřina Petrovická, a říká mi normální větu. Kde jsi byl tak dlouho? To bylo poprvé v historii této hry, že tahle věta měla aplaus. Dlouhotrvající, bouřlivý aplaus, přecházející místy v ovace. Mohl mít na hosty takovou dost nečekanou otázku. No. Mohli byste nám vyprávět nějakou veselou příhodu s natáčením? Děkuju Svíťovi. My už žádné nemáme, proto jsme s tím televizním pořadem skončili, ale já bych navrhoval zůstat u divadla. Čili jestli bychom si vzpomněli na nějakou veselou příhodu z divadla. Já je dělím na dvojí druh. První veselý příhody, to znamená vybočení z textu k něčemu... Omyl. Prostě něco, co tam být nemá. Tak ty první jsou ty, na nich se baví pouze herci. A pro diváky to má účinek nulový až záporný. Záporný, ano. Až záporný. Nevědí od sebe. A druhá, a ty miluju. On totiž divák v té chvíli si řekne, to je zajímavý, já jsem si zaplatil a oni mají sranu. No. On vás začne nenávidět. A nenávidět, ano. To tak nám to řeknou, čemu se smějou. Ano. Co do té hry neberete. No. No, ale druhý. Kde... To můžu ještě vsunout můžu, to. Můžu, teď je to váš pořád. To vzpomíná František Filipovský, že se dostali v Osvobozeném divadle u Hořkovce a Wericha do situace, kdy nemohli smíchy dál. Jo? No. A teď to, znáte to, když přepadne člověka smích kor na jevišti, tak není schopen přestat. No. Už bych chtěl mluvit a nemůžu, a v tom ten druhý se rozesměl, jde to. Jo? A teď to rostlo, až v první řadě vstal pán, patrně učitel, pánové prominou, patrně pedagog, že jo, a vykřik na ně, tak co to je? Ale správně. Správně, ale uklidnili tím, skutečně tím uklidnili. Věděl, že ve škole to zabírá. Že... Ano. Ne, já jsem vás skočil do řeči. No, já chci, ne se pochlubit, ale přiznat se k jedný takovýhle příhodě, která si zasloužila, aby ten člověk tam byl a řekl, tak co to je. My hrajeme hru Akt 24 let, čili ta hra je oběhaná a tak dále. A já vždycky tam přijdu jako sexuolog, otevřu kufřík a vyndám bílej plášť, lékařské kladívko a zápisník. Jednou mě napadlo, jdu a vidím v šatně fotoaparát Ljubitel. To je japonský. Jo. A jak tak jdu na to jeviště, tak si říkám, to bude legrace, já z toho kufříku vytáhnu ten aparát. Jo. Ale pro koho to bude legrace? Tak tam jdu, otevřu to a teď, když jsem tam ten Ljubitel postavil, tak bylo vidět, že všichni, viď, jako... Udělali tak jako, a tohle bude zajímavý teda, co? No, tak my jsme nevěděli, co tím sleduje, ano, my jsme ano, si říkali, tak já taky ne. Ale... To my nevěděli, my mysleli, že si něco připravil, ano, že bude ano. Sranda, no. Že něco z toho udělá. No. Jenže ta past byla na mě, protože já měl dlouhý špalek
A já nemohl mluvit, protože jak říkáte, v tom zmechanizovaném představení, když dojde k jakýkoliv změně, tak je to pro herce, ale pouze pro ně strašný osvěžení. Když oni vidí, že já se něčemu směju, že jako sexuolog ještě je budu asi fotografovat, ale... Pozor, pozor, vola, tady to bylo ozvláštní ještě tím, že tam nešlo jenom o přehradu mezi jevištěm a hledištěm. Ano. Tam šlo ještě uvnitř jeviště ano. O přehradu mezi svěrákem a námi. Ano. Protože my jsme čekali, že z toho něco bude. Pač on tak měl jsme... první větu, ano, že? Ano, my jsme potom, čekali, ano. Co řekne... A já jí nemohl říct. Já jsem se kuckal smíchy, nemohl jsem jí říct. Byl jediný člověk v divadle, který se kuckal ano. smíchy. A všichni jsme tak na něj koukali, diváci i my. Ano. A dívali jsme se na ten jeho záchvat smíchu. Ale jsou zase jiné věci. Když se to sejde a na jevišti se stane chyba a divák to postřehne, ví, o co jde. Miluji. To já miluju. A stačí a maličkosti. Maličkosti, ano. Úplný, úplný prkotinky. No. Že on ví, teď jsem svědkem ano. něčeho, co tady nebylo a možná nebude. A ano. protože je okamžitě nastražený. A stačí třeba přeřeknutí. Já, ano, třeba, je. Pavel Vondruška v Liptákově ano, ten je na to mistr. říká mi, jako matka, tam hraje matku, říká mě jako synovi, co pak už nejsou zloději? A já na to říkám, jsou, ale nekradou. A to v tom ta poenta tady není. A on jednou prostě řekl, co pak už nejsou zloději? Já jsem chvilinku počkal, jak jsem řekl, show. A nastalo to, co vy jste říkal, potlesk přecházející až v ovace. Když už si u toho Pavla Vondrušky nedávno ve hře Blaník, tam máme spolu dialog, on hraje učitele z roku 1848, já husitu, který odpočívá v Blaníku. On tam přijde do té naší hory a vypráví, co se děje v pražských ulicích a řekne, to víte, naši hned do ulic a začali stavit barikády. Já jako husita říkám, barikády, co začali stavět, co to je? A on říkal, to je taková hromada všeho možného, dlažební kostky, pytle s pískem, povozy. A já řeknu, jo, povozy, tak to je vozová hradba. On říkal, ne, jsou to spíš takový krámy. A říkal, ne, jak jsou tam povozy, jak je to vozová hradba. Načiž se minule stalo, že on, protože hraje ještě v jiný hře a má tam podobný text, vypočítává, co všechno jako prodává. Klobouky, kožichy, rům, šamotové cihly. Tak mu tam vletěly klobouky na tu barikádu. A teď vám říká, naši začali stavět barikády. A já říkám, co začali stavět? A on řekne, barikády. To je hromada všelijak takových věcí. Klobouky. Teď se zarazil a důležité je, že lidi poznali, že tam je nějaký kiks, ale odpustili mu to. A pak se spamatoval, řekl, pytle s pískem, povozy. A já říkám, no jo, tak to je vozová hradba. On říká, ne, to jsou jenom takový krámy. A pam, ne, jak jsou tam klobouky, tak je to vozová hradba. Pane Horníčku, vy jste tady říkal, že jste hrál i v opeře, to jste myslel vážně? Ano, já všechno myslím vážně. Já jsem ve dvou operách vážně hrál a ve třetí málem, a to hrozilo nebezpečí opeře, národu, divákům, režisérovi. Podívejme se na to vyprávění. Jo? Já jsem vystupoval ve dvou operách, jedna se jmenovala Šperk Madony, a tam jsme dělali průvod církevních hodnostářů, který šel jednou zprava doleva, jednou zleva doprava přes jeviště. A to byl veliký průvod, tam právě šlo všecko odvrátného, až všecko, co v divadle bylo. A tam byla taková interní soutěž v divadle, kdo přijde dřív do divadla, urve vyššího hodnostáře. Takže na papeže už se chodilo po obědě. To už musel být po obědě, ten člověk tam už se líčil. A potom ty, co přišli poslední, tak už dělali jenom tedy mnichy třeba, nebo normální kostelníky a tak. Já nevím, kdo všechno v tom průvodu šel. A to jsme chodili a to bylo hrozné. To jsme pomalu museli jít v rytmu, přes celý jeviště, pomaloučku se šlo. Pak jsme počkali, moc nás chodilo, to byl dlouhý průvod. A pak jsme dělali v jedný, to myslím byla opereta,
ale už si nespomenu na název, pařížskou lůzu, žebráky, takovou tu spodinu. A zase byla taková vypsaná soutěž interní, kdo vytvoří odpornější masku. A to jsme se líčili, aby jsme se neviděli předem, protože to byla věc překvapení. Tak jsme se líčili po záchodech a na půdě a v různých v kotelně. A pak se zahalený jsme se blížili. A teprve, když ten dav vnikl na jeviště, tak jsme se jeden druhým ukázali. A teď tam chodili kvasimódové, tedy, že jo, šílení takový z růdy, vyhřezlý voká. Tak. A tuhle soutěž vyhrál Karel Forst, kolega, který, aby nás převezl, tak si dal tajně zhotovit vozejček s dvouma hůlčičkama a dělal beznohýho žebráka. A přijel na to, měl zabalený nohy do pytloviny, takhle si na nich seděl a přijel. A vypadalo to fantasticky, ovšem zapomněl, že jeviště se krampě trošku svažuje. On, ani by tam snad sám nebyl zajel, ale já mám dojem, že ho tam někdo trošku jako postrčil, prostě on tam sjel, zarazil o tu rampu a teď seděl a díval se do hlediště. A nemohl zpátky, protože než se odrazil po druhý, tak zase ujel samozřejmě. No a scéna žebráků skončila, my jsme odešli, tam už byly milostní árie a on trčel bez nohy na rampě až do opony. Ale to, tak prosím, to byly dvě opery, ve kterých jsem přešel jeviště a dělal žebráka. Tak Karle, na zdraví. Ale já jsem byl obsazen, a teď prosím, abyste se zdrželi všech protestů nevole, všech projevů nevole, já jsem byl obsazen v Národním divadle Doprodané nevěsty. Ano. Režisér a ředitel tehdy divadla Národního Ladislav Boháč si usmyslel, že prej s Lálou Peškem máme rádi klauny, protože jsme se vždycky o přestávce bavili o klaunech a líčili jsme si různá klaunská čísla navzájem. Tak řekl, víte co, vy budete dělat v Prodané nevěstě Pešek principála a vy Indiána a uděláte tam takový klaunský číslo. On si myslel, že tam je čas. Tam není čas, tam ten orchestr furt to jde dál. Tam se nedá to zastavit a teď bude mít Pešek s někým číslo. Marně se mu to rozmlouval, on říkal, ne, to vy budete dělat, to není tak těžké, to nejsou těžký party žádný, to uspíváte, a to ani nemusí být zpěv, jak říká přítel Svitáček, že co nedospíváme, domrkáme a dohrajem. Čili obsadil nás a já jsem šel na korepetitora, tam je korepetitor, pan úředník, člověk tak fantastický trpělivosti, že by naučil zpívat i vovci. A on si mě vzal k pianu, a zahrál mě ten běh, jak přibíhá ten Indián, že jo? A pětkrát mě to předspíval, tam je to, pane principál, Franta se opil v doleší, vstal se velké neštěstí, pardon. Franta se opil v doleší hospodě a za nic nechce dělat ti medvěda. To je krásný příklad, jak už klasik národní vytvořil na jevišti typ nezodpovědného umělce, který se před vystoupením opije a odmítne našim pracujícím předvést medvěda. Tak. Jsem to pětkrát si od něj odposlech a on to rozehrál zase a já jsem zařval no tím svým těma šupinama jsem ze sebe vydal výkřik pane principál, stalo se velké neštěstí, tam mě zarazil a zadíval se do stropu. A já jsem si říkal, co je? Infarkt nebo co to je? A on se dlouho díval do stropu a pak povídá, no tak máme listopad, premiéra je v březnu, to půjde. Já jsem říkal, moment člověče, já jdu za váma jako za odborníkem, protože Boháč je sice výborný herec a režisér, ale činoherní. Tomu nevysvětlím, že já nemůžu do Prodané nevěsty. A on říkal, ne, to půjde, to uděláme, to nacvičíme, to půjde. A střídal jsem se s Peškem, já vždycky odcházel z korepetice a přicházel Pešek, taky to nechtěl dělat. Bránili jsme se tomu, zoufalí a oni nás nutili. A kolem nás chodili operáci, že jo, tedy lidé sonorních hlasů. A posmívali se nám, říkali stínoherci a tyhle ty věci. A hlavně tedy Ivo Žídek, který vždycky, jakmile mě potká, tak říkal, tak co, kolego? Vy vás nebude slyšet ani na rampě.
jo? A pokřikoval na mě svým takovým humorem. A já jsem říkal, ale klid, mistře, já to, už prej to jde a to já všecko ze sebe dostanu a tak. A zoufale jsem bojoval, abych z toho Indiana vypadl. A když už se blížil, tedy blížil, už byl asi leden nebo tak, tak jsem říkal, co já budu dělat? A už jsem zapřísahal toho Boháče a jsem říkal, pane řediteli, uvědomte si, bude premiéra, v lóži bude sedět ministr kultury, tehdy doktor Zdeněk Nejedlý. Veliký znalec Smetanova díla. Víte vy, co se mu může stát při mým prvním tónu? Kdy vy ho budete mít na svědomí, kdy to vaše práce, to, čeho mě tady cpete. A on říkal, ne, mám zprávy, že to bude dobrý, ale pořád jsme neskoušeli dohromady s operou. Ti už na jevišti chodili a měli i gesta některý a tak. A my pořád ještě jsme v té korepetitorně, jenom u toho piana. Tak když bylo nejhůř, tak jsem říkal, no já musím přece něco z toho se dostat. A tenkrát mi jeden kolega, nebudu jmenovat, poradil, abych šel přímo za Krombholcem, který to má dirigovat, a řekl mu jasně, o co jde. Říkal, ovšem, připrav se na to, že dirigent Krombholc je sice výborný muzikant, ale veliký diplomat a bude ti říkat, že je to skvělý, ale zbaví tě toho. Tak jsem šel za panem dirigentem Krombholcem a říkal jsem, pane dirigente, v týhle kaši jsem, prosím vás, znovu jsem mu to opakoval s tím panem ministrem kultury a on říkal, tak pojďte k piano a zaspívejte mi to. Tak rozběh ten lauf taky. Já zařval, pane principál, a on jako ten korepetitor už v listopadu se zadíval do stropu takhle, chvilku přemýšlel a pak říkal, poslyšte, to je skvělý. To je skvělý, vy to děláte výborně, výborně to je výrazově tak výborný, ale bohužel vy jste vysoko, příteli, ten Indián to je basbariton a vy máte tenor. Vy to nedostanete do týho, přece kvůli vám to nebudeme transponovat, pochopitelně. Já jsem říkal, vy to nedělejte, prosím vás. To ne, to žádný transpozice do toho. A letěl jsem, říkal jsem, tak to nemůžu dělat. Říkal, nemůžete, samozřejmě, že ne, bohužel, výrazově skvělej. Tak jsem letěl z toho schodiště a nahoru do zkušebny, kde už tady sbory a Mařenka a Jeník a Vašek, tam už to tady naplno rozespívávali a stáli venku, za mě pauzu, kouřili a já tam vletěl, říkal jsem, nedělám to. A Žídek říkal, no, teď jsem to říkal. Samozřejmě, že to nemůžete dělat, přece byla legrace snad, ne? A já jsem říkal, ale ne, pane Žídek, výrazově prý to je výborný, ale já jsem hluboko. Já jsem vysoko. To je ten Indián je basbariton a já jsem šíleně vysoko. Řekl, to je jedno, jaký důvod, ale prostě vás vyrazil, že? A já jsem mu řekl, no ne, nevyrazil, dal mi Jeníka. No, já bych měl ještě takové dvě poznámky vůči vám, nebo ne proti, ale jako k vám, takový dotazy. Já se vám přiznávám, že jsem asi tak od září roku 75 do května 77 pochyboval o tom, že Cimrman existoval. Dva roky skepse mě vzali. Jako jsou dva roky prázdnin, tak já měl dva roky skepse, takže se vám za ty dva roky omlouvám. A jsem rád, jako, že z toho objevili, protože řekněme si to rovnou, přátelé, já nebejt vás dvou, tak tenhle národ nezná Cimrmana. Ano. No ale nebejt Cimrmana, tak tenhle národ nezná nás dva. Na památku Jary Cimrmana a na všechna další setkání, přátelé. Všimni si, že lid má vždycky volené zástupce, který to za ně udělají, takže teďka připijeme jako zástupci Miroslavu Hrničkovi.